Myslíte si, že rozumíte světu městské hromadné dopravy? Víte, jaká doopravdy je? Nebo pamatujete jen to, co už dávno neplatí? Proto se chceme zeptat známých osobností, patriotů v jejich městech. Říkají, že mají rádi městskou hromadnou dopravu, ale ví o ní opravdu dost? Co si myslí o městské hromadné dopravě a co je skutečně pravda? A kdo zná celou pravdu? Věřte, nevěřte v městské hromadné dopravě. Jmenuji se Michal Horák, skládám písničky, jsem vystudovaný učitel a jsem tady rodilej Hradečák. S přehledem nejvíc jezdím autem, protože si potřebuju převíst nástroje z města do města, tak to by se mě vlakem nebo autobusem dělalo těžko. A po Hradci jezdím MHDčkem a jezdím zásadně teda, když jdu s kamarádama na pivo, protože to nemůžu autem. Takže to jsou momenty, kdy já jezdím tím MHDčkem. Je to tak prostě. Byl bych velmi rád, kdyby ty moje písničky nějakým způsobem se už tak jako dostaly do toho povědomí a prostě tady byly už jako na pořád třeba. Mně přijde fajn, když vlastně ty lidi si to třeba hrajou sami u těch táboráků a pak mě třeba i pošlou video, jak ten, kde hrajou a zpívají. To mě přijde skvělý naprosto. Hradec Králové pro mě znamená domov. Řídí? Vím to. Ano. No, rozhodně. Já bych to úplně jako nerozlišoval, jestli to je chlap nebo ženská. Oni ty chlapi, když přijdou jako si dělají ten řidičák, ten autobus, tak jsou na tom stejně jako ty ženský, prostě to neumíte, to jako ve všem, ten hokej jsem taky neuměl, musel se to naučit. Profese řidiče autobusu není omezena pohlavím a ženy mají stejnou možnost stát se profesionálními řidičkami městské hromadné dopravy, MHD, jako muži. Ano, řidí. Dokonce docela dost jsem jich tady viděl. Určitě máme tady v Praze řidičky. No, co víc k tomu? Já bych tomu něco možná řekl, jestli tak povídej. V Ostravě je možná třeba 85% žen. Fakt? Většinou tramvaj řídí ženský. A líbí se mi to. Mně to docela přijde i sexy, jakože já jsem gay, ne? Ale že si ta borinka troufne, víš? To se mi líbí prostě. Někdy taková borinka vyfakuje líp než kdejaký řidič prostě. Z pohledu mě jako chlapa, mně se to líbí, protože si jako řeknu, jo, to je hezká řidička nebo hezká ženská. Poslední dobou čím dál častěji vidím, že MHDčko řídí i ženy, často velmi mladý ženy, pohledný ženy mýho věku. V posledních letech jsme svědci zvýšeného zájmu žen o tento povolání a mnoho z nich dosáhlo významných úspěchů jako profesionální řidičky MHD. Ty holky jsou jako mnohdy prostě mnohem lepší než my, že jo, takže. Průměrně za všechny české dopravní podniky je mezi šoféry zhruba 15% žen řidiček. Nejpočetnější zastoupení hlásí dopravní podnik Ostrava, tam je to celých 25%. A dopravní podnik měst Mostu a Litvínova, tam to činí 23,5% žen za volantem či v kokpitu tramvají.